Posezení z jubilanty nelze brát jako tradici. V životě obecních událostí má zajisté své místo a opodstatnění. 19. června za prostřené stoly usedli ti, kterým bylo právě tohle posezení věnováno. Já vás tady vítám za obec Neplachovice. Přeji vám jménem svým, ale i jménem obce hodně hlavně toho zdravíčka pevného, alespoň aby to bylo tak, jak to je dneska, pokud to nebude hlavně horší. A abyste tady s námi ještě... Na úvod jen krátké přivítání paní starostky, protože na své vystoupení čekala netrpělivá děvčata z rytmiky i hudebnice a zpěvačky ze základní školy. Pestrý program a obzvláště lidové písně zanechali v oslavencích vřelý dojem. Přání a předávání dárků zakončilo oficiální část odpoledne. Znovu se budu opakovat, já vám všem přeju hodně, hodně toho zdravíčka. Abyste toho ještě s námi tady hodně užili v té obci, abyste viděli, co se tady děje nebo neděje, co se zlepšuje, protože jak už jsem říkala i o víkendu tady panu Richtovi a panu Maškemu, pro mě je největší potěšení nebo největší radost a odměna, když moji práci ocení právě ti dříve narození, jak se říká, protože ti si už ten svůj život odžili a ví, o čem ta práce je. Takže ještě jednou přeju, abyste se tady cítili dobře a vezmu to tady z kraje dneska. Takže pane Richta, zdravíčko, nestávejte pohodu. A zase za rok. No to jsem tak to tady ani kurvy. Budeme se snažit. Tak už mám to zdravíčka. Tak hlavně zdravíčko. Mám tak a zdravíčko. Tak krásný věc. Pane Kořicka, ty vaše a ty vaše zahrádce, ať se vám daří. Přestože někteří museli ze zdravotních důvodů pozvání odmítnout, účast byla i tak hojná. Ve druhé polovině setkání byla přichystána možnost sledování videoprojekce z obecních akcí a jak už to většinou bývá, na řadu přišly vzpomínky, politika i počasí. Každý si přidal kus toho svého a tak se nebylo co divit, že slavnostní odpoledne uběhlo jako voda. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.